Překrásný večer, milí diváci. Vítejte u sledování pořadu Zeptej se osudu na Primě. Zdraví vás Petra Zajíčková a vedle mne už můžete spatřit našeho nového hosta. Došlo opět ke střídání. Já tady vítám slovenskou astroložku, numerologku Valiku. Děkujem, dobrý večer. Zároveň bych také chtěla omluvit, že jsme včera z technických důvodů nevysílali, protože jak se patří, divákům rozhodně patří tato omluva, nebo si ji zaslouží a čekali na nás, tak my se vám to dneska budeme rozhodně snažit vynahradit. Pokud tedy na nás máte nějakou otázku, tak neváhejte a volejte sem k nám do živého vysílání. 906 70 90 17, pevná linka, mobilní telefon, stišit vždycky televizi, to je velice důležité. A ještě jedna věc, protože není to o kartách, ale o astrologii a numerologii. A proto tady vidíte na stole také notebook a my budeme potřebovat znát vaše data narození. Pokud se bude ptát jeden člověk, tak tedy jedno datum narození. Když se budou ptát na vztah, tak... Tak dva. A i vznik udalosti. Například zoznámili jsme se vtedy a vtedy, v takom a v takom roku, nebo v prvom, druhom pol roku. Dobře, tak já si myslím, že někteří diváci už budou vědět, už si rady, co když někdo dokonce i má tu přednost a ví, kdy se narodil. Super, tak se dá pozrat do astrologie, ukáže se nám to oveľa presnějšie. Takže pokud víte, no možná bych vám radila mít i po ruce tušku a papír a poznamenat si všecko, co potom od nás budete chtít a možná si tam zapsat i ty vaše údaje, ať potom, až budete tady s námi, nejste zaskočeni. Takže jedna otázka, pokud možno také co nejvíce konkrétní, to určitě ano, platí a jasné. Zůstává. No a to téma může být jakékoliv láska, ty soukromé záležitosti, vztahy, to už jsme tady naznačili, peníze... To také diváky určitě zajímá. Kariéra, práce, opravdu i o tomto prázdninovém čase si představ, tady diváci řeší tyto věci a práce. Proč ne? Ano, lebo mimo dovolenky chodíme stále do práce. A někoho mohou trápit třeba i ty zdravotní problémy, protože se na nás valí velká vedra horka a někdo z toho má třeba obavy a plánoval si i někam vyrazit a teď má strach a nejradši by se zabarikádoval doma a schánil klimatizaci na poslední chvíli. Můžete se opravdu ptát u nás v živém vysílání na cokoliv. 906 70 90 17 volíte kdykoliv počas celé naší 60 minutovky. No a to nebude všecko, abychom se věnovali jenom divákům, i když to u nás samozřejmě hraje hlavní roli, otázky našich diváků, ale také využijeme toho, že děláš astrologii a numerologii a prozradíme si něco o tom dni, do kterého vstupujeme, tedy sobota 14.7.2007. Takže 14.7.2007 bude to dobrý deň, akčný, silný, ale treba povedať, že máme novoluní. Bude okolo 1 hodiny po obede a bude novoluní v znamení raka. Raci sú citliví na žalúdok, na prsia, na dnu, na ladviny, ale najhlavnejší alebo najdôležitejší je u nich takéto zažívanie, teda žalúdok. Hej. O rakoch je všeobecne známe, že keď veľa robia, alebo hneď po práci, nemali by teda vyvíjať fyzickú aktivitu alebo pracovať, lebo hneď majú kyselinu alebo bolí ich žalúdok a tak. Nepříjemné. Čiže, keďže okolo obeda o 13. hodine je v znamení raka, kto to zvládne, bolo by to super. 12 hodín pred, to máme o nejakej približne 6. hodine ránej a 12 hodín po, približne do 6. hodine večernej, vynikajúce by bolo, keby dodržovali len pitný režim. Keby sa to dalo zvládnuť, kto by to zvládol. Áno, pôst. Čiže od rána vlastne, lebo keď od 6. hodiny ranej, tak to je od rána. A do večera, no a potom tú večeru už si dať ľahšiu. Pomôže to tak, ako... Nepomůže za celý měsíc, ten žaludok všechno za to prečistí, hej? A možná tím, že bude to horké počasí, tak se to bude dodržovat snáze, protože ten pitný režim budeme potřebovat všichni, já si myslím, a třeba nebude zase až taková chuť k tomu jídlu vlivem toho třeba těch tropických teplot. Ale platí to, tento novoluní, platí to na všechny znamení, ale hlavně teda rakový, ten žaludok robí starosti najviac, platí to pre nás všetkých. Keď sa nám to podarí, vlastně i my, Peťka, zajtra se
dáme půst. Budeme len piť. Tak měla jsem takové období, kdy jsem tohle přísně dodržovala, všechny úplňky a všechna novoluní opravdu, a člověk se potom cítí úžasně, no, ale jak člověk jednou to vynechá, pak už ta vůle není taková, je to docela škoda. Dají se pít teda aspoň nějaké šťávy, hej? 100% džusy například. Ale tej vody by tam bylo třeba dát, aby se ten organismus a ten žaludok prepláchol, ale ten džus je tam něco, no, zasytilo by tě to? No, já jsem to vydržela, opravdu, já jsem to praktikovala několik let a občas teď taky prostě mám takový den a dá se to. Třeba ta 100% ananasová šťáva naředěná s tou vodou a člověk, když ví, že to není na několik dní, tak se to dá vydržet, jako i když tomu nesmí, by se to podarilo, naozaj to super. Nesmí člověk udělat to, že den předtím jako z hrůze, jako že bude mít hlad, si nedá trojnásobnou porci a potom jenom vidina, co všechno. A horší je to, že někdo to dodrží pěkně celý den, všechno se dá. A potom večer padla a ide na to. Takže toto by se nemalo. Tak si dát něco pod zub, áno, a na druhý deň už pekne pokračovať. Když už takto brát tady vážně, pochopitelně. Je to pre naše zdravie, je to ťažké, náročné. A já ľúbim jesť, takže je to problém. Tak nevím, jestli jsme divákům udělali radost, protože vstupujeme do soboty, víkend, a třeba už si tak naplánovali ten jídelníček a co ještě potom bude za desert a zákusek a podobně, že jo. No, tak, vidíte. Tak třeba spát. Zaspat to. A ano. To je taky řešení, že jo. Tak spát až do odpoledních hodin, ale v tom horku to asi, já si myslím, nepůjde, to je lepší vyrazit někam za vodou. Ale vy třeba plánujete úplně něco jiného, tak si to nenechávejte sami pro sebe a zkuste se zeptat hvězd, co vám k tomu napovědí. 906 70 90 17, to je naše magická linka. Její číslo znáte, vidíte ho na obrazovkách. No a záleží na vás, jak ho zaktivujete, oživíte, třeba právě v tom vašem aparátu, ať již mobilním, anebo třeba pevné lince, a za chviličku tady s námi můžete být v našem živém vysílání. No a je to o astrologii a numerologii. Já si myslím, že to už i ten notebook napovídá, a také to, že seš tady ty, ten náš zahraniční jakoby host, i když naštěstí diváci rozumí, takže já tam říkám, jako i když jako dle zákona hranic a toho všeho už víme, že to od nějakého roku 93 tomu tak je, ale já si myslím, že pokud by diváci měli sebe menší problém s nějakým jedním slůvkem, tak jsem tady od toho já, když tak já budu za ně tak jakoby zvídat a pátrat, kdyby náhodou něco bylo odlišné. 906 70 90 17, prozradili jsme něco tady o té sobotě 14.7. a vůbec tady, jaký to bude jinak den, když se budeme chtět něčemu věnovat. Aj keď bude teda ten to novoluní, bude to krásný den, vzniká na oblohe, také krásné ožiarenie, to jsou tri planety, které mají mezi sebou rovnaké uhly, volá se to trigón, je tam taká aktivita, vitalita, vlastně máme 14. to je krásná peťka, peťka je symbolika ako keby Jupiter, to je šťastie, životné číslo dňa, máme trojku, to znamená energia, áno, bude teplejšie, bude viacej energie, hej, čiže môžeme ísť naozaj k vode, zabávať sa. No ta voda bude to nejlepší a hodně studená, protože nějakých 33, 35, že jo, ve stínu, to už je skoro dost, abych pravdu řekla. A to už bude zajtra? No tak tuším, že já jsem se dívala na dlouhodobou předpověď a teď v těch následujících dnech to poleze až někam do 36 a pak zase, no já nevím, v dalším týdnu se to má lámat a ochladit. Ty výkyvy jsou, řekla bych, poslední dobou obrovské, neskutečné. Každý obrovské. Den je to všecko úplně jinak. Ano. No a pokud třeba vám to dělá zdravotní potíže a vůbec se chcete zeptat, jak na tom jste momentálně a do budoucna, i na to se u nás můžete zeptat. I když někdo třeba řeší potíže s láskou, kterou měl, ztratil nebo má nějakou, jsou tam problémy, anebo třeba právě už dlouho sám, i to u nás můžete zjistit nebo se zeptat na někoho blízkého, na kom vám záleží, pokud tedy ovšem divák zná jeho datum narození. Bez toho ano, nemáme šanci. Ale máme šancu tak, že aspoň divák ví svůj datum narození a keby věděl čas narození, tak super. Tak je to úplně ideální situace, takže to si dobře připravte. A nebo někdo může i doplnit třeba místo nebo město, ano, kde se narodil, protože to ty v těch programech také máš zavedeno a zase se můžeš na tu hvězdnou oblohu lépe zaměřit. Ano. No vidíte, tak těch možností je opravdu spousta, jenom na vás záleží, kdy toho využijete a nebudete jenom tím třeba pasivním divákem, když ono se to dobře poslouchá. Nesmíte zapomínat i také na to volání, protože magická linka na vás netrpělivě čeká. My dvě čekáme zase na prvního našeho dnešního diváka, který
nám prozradí tu jeho otázku a vy sami dobře asi víte, co nejvíce vás trápí, co vás zajímá, kde vás to pálí, no a co byste se také chtěli dozvědět. Možná troška adrenalinu pro někoho, třeba napětí, co se o sobě dozví, protože zase dle té numerologie to není jenom, že mu něco prozradíš a předpovíš do budoucna, ale ty zjistíš předpoklady toho člověka. Ano, astrologie, numerologie, to vůbec není věštění. Vidíme tam vlastně predpoklady, danosti, ako sa v tej, ktorej situácii zachová. Takže keď vieme, že niekto je v citlivejšom znamení a teda, že predpokladá sa, že vždy sa v kritickej situácii, v nejakej napätej zachová stresujúco alebo, alebo neodvážne, tak ten človek toto o sebe vie a môže na sebe ako keby troška pracovať. Čiže astrologia podľa tej charakteristiky povahy dá sa predpokladať, že čo sa kedy ako udeje. Hej, práve preto, že vidíme toho človeka, my to tak smiešne voláme, že životopis, hej, že vidíme ten životopis, lebo možná analýza, dalo by se to tak říct, ano, trošku jako osobní, ano, já nevím, osobního horoskopu. To je skoro analýza jako našej povahy. Dobře, tak. První dnešní volající je u nás, krásný večer, víkendový navíc. Tak stište televizi, poprosím moc a moc a povídejte. Protože zatím jenom ozvěna mého hlasu, tak ještě jednou hezký večer, vítejte. Tak Roman, dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Zdravíme, tak posloucháme nejprve datum narození, asi začneme tím pro jistotu. 20. května 1958. Pátý měsíc. Máj. Ano a otázka? Co mě čeká? To je jednoduchá otázka. To jsem zvědomý, jak zareagujete. A nechcete vyjmenovat jakou oblast, jestli chcete lásku, práci, finance, já nevím. No to já nevím taky, to je těžký. Ještě jste se nerozhodl. Nerozhodnu správně, dobře. Tak podíváme se vám na zoubek, který to zase povím já. Teda Valika se podívá. Dobre, na to. Takže 25.58. Ano. Takže narodil jste se v znamení býka, narodiny jste tento rok mal a je to, oslavil jste 49 rokov. Je to poměrně taký náročný rok. Čiže na otázku, že čo vás čaká, rada by som povedala, že všetko naj super, ale nevidím to tak. Je to taký náročnejší rok, mal by ste si dávať pozor, nemal by ste brať pôžičky, nemal by ste brať leasingy, nemal by ste kupovať nehnuteľnosti, pojičovať peniaze, ak by prichádzala nejaká nová zmluva, pracovná, akákoľvek. Stokrát si to treba premysleť, stokrát si to treba overiť. Nemal by ste meniť pracovné miesto. Čiže všetko hovorím nemal, hej. Čiže to vyzerá ako keby negatívne alebo zlé. Že čo môžete robiť? Hovorí sa, že v období, v ktorom sa nachádzate vy, že staraj sa o iného, lebo dojde čas, keď sa budeš musieť starať sám o seba. Čiže je to skôr taký psychicky náročnejší rok od vašej 49-ky po 50-ku, keď chcú po nás tí ostatní, aby sme sa im tak nejako obetovali. Alebo tento potrebuje pomoc vybaviť, ten potrebuje pomoc ošetriť, ten potrebuje pomoc nakúpiť. Je to skôr také obetavé. Je to pomerne náročný rok a ľudia to ťažko zvládajú. Ak to pekne zvládnete, veríme, že áno, býci sú silní. V 50-ke máte tzv. Karmický rok, to je taký prelomový v účtovníctve, sa to hovorí, že má dať dál. Že dobre sa ako dobre zostane a zle sa zrúti. Čiže to je taký vážny rok, ale nie je to zlý rok. 51-ke prehodnocujete vaše životné postoje, čo ste dosiahol v láske, v rodine, v peniazoch. 52-ke meníte prácu alebo ponúka sa vám nová práca. Ako keby vy ste do 52-ky žil takto, ako teraz, podobne, a od 52-ky úplne inak. Treba povedať, že lepšie za predpokladu, že zvládnete pekne do 50-ky. Potom od tej 51-ky, 2-ky sa to vážne ide meniť k lepšiemu. Sú tam veľké zmeny pracovného charakteru, možno, že podnikateľského, 52-ka, mladý človek. Že keď si tento rok zvládnete do 50-ky, tak super. Takže tohle období je velice důležité, abych pravdu řekla. Velmi důležité, je vážné. Hlavně maximálně vážné na to, nepožičovat peniaze, nebrat si úvery, neskomplikovat si ako keby život. Pekně jít do robotky, z robotky, vyspat sa, nějaké velké aktivity nerobiť.
No, tak já nevím, co na to náš divák, jestli třeba poustojí a zvládne, jestli si to toho tam moc nenaplánoval, tak by to měl radši přehodnotit, že jo? Ano, ale divák mal veselý hlas, to znamená, že si neplánoval, hej? A treba přehodnotit minimálně nějaké věci, které se týkají peňazí, nějaké dlhy, alebo úvery, věci se zdají teraz, takže věci se zdají jiné, jako v skutečnosti jsou, alebo čas ukáže, že vypálí to jinak. Takže ani třeba nenakupovat nějakou nemovitost, ani neprodávat a něco takového. Prostě opravdu být hodně opatrný na finance, ano, a na to všechno kolem. Takže hodně štěstí, se vám daří, a je u nás další volající. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posloucháme. Tady takže... Milada. Ano. 18.1.1960. Za 5:05 večer jsem se narodila. Ráno? Večer. Ano. A chtěla bych se zeptat na finance a jestli vám to tam ještě něco ukáže. Dobře, děkujeme, Milado. Tak máme zapsáno. Faktem je, že to je dobře, že i divačka uvedla křestní jméno, protože to zase je další aspekt a úhel pohledu, na co se můžeš zaměřit. Takže já jenom připomínám křestní jméno, datum narození, pokud víte i tu hodinu, místo, a pochopitelně vybrat si jedno téma, za to jakékoliv, a volat můžete právě v tuto chvíli, klidně i během výkladu. 906 70 90 17 a po něm být tady s námi s tou vaší otázkou a my se na vás moc těšíme. Takže 18.1.1960, 17.55, finance a... Takže, Miladka, vy jste se narodila jako kozoroška, ale kozoroška, která už prechádza pomaličky do vodnára. Teda v kozoroch konzervatívne znamenie, vytyčujúce si ciele, nemáte rada nejak extra zmeny. Ale je tam už, za chvíľočku za vami ide vodnár, takže taký ten veselejší typ kozoroha, nie až tak veľmi konzervatívny. A ascendent znamení leva. Ascendent znamení leva znamená pomerne silnú osobnosť. Kozoroch leví je veľmi silný. Slnko máte v takzvanom šiestom dome, dome práce. To znamená, že vládca vášho srdca, slnko, je v šiestom dome, dome práce a zdravia. Dá sa predpokladať, ako keby ste sa v živote, ako keby ste si všetky finančné prostriedky v živote zadovážila pomerne pracne a sama. A čo sa týka zdravia, takisto by ste sa mala ako keby zvýšene starať o toto svoje zdravie. Nie je tam nič nebezpečné, na čo by som vás nejako upozorňovala. A hlavne nie je preto, lebo vy ste liečiteľ, máte takzvaný, volá sa to, že dar od Boha. Čiže mala by ste si byť toho vedomá. Teraz momentálne oslavila ste vašu 47-ku, máte krásny nový začiatok. Po zvyšok života vám vládnu osminy. Osminy rovná sa peniaze za predpokladu, že je rovnováha. Že svojmu telu dávate potravu, ale aj svojej duše, dušičke. Teda trošku primerane sa stravovať, ale aj vnútorne byť ako keby šťastná. Keby sa vám ponúkla zmena práce ešte tohto roku, bolo by vynikajúce, keby ste zmenila, i keď kozorok sa bojí meniť, ale toho leva to tlačí. Hej? Keby sa to aj nepodarilo, v 49-ke je ďalšia príležitosť a potom bude v 51-ke. Peniaze by majú vstupajúcu tendenciu, jednoznačne. Človek so srdcom leva sa neoskromňuje ako keby s málom. Pozeráme ešte bližšie na tie peniaze. Z môjho pohľadu, alebo to, čo vidím ja, tak na financie máte veľmi priaznivé odteraz po zvyšok života. Možno, že to je prehnané, čo som teraz povedala, ale ja to vidím vážne tak. Za predpokladu, Miladka, že budete v rovnováhe fyzickej a psychickej. Totižto máte na výber. Môžete byť bohatá a zdravá, alebo chudobná a chorá. Máte dom zdravia v Kozorohovi, a to znamená, že pozor, pohybový aparát, chrbtica a tak ďalej. Ste ešte mladúčka, ale môžete to silno pocítiť. Takzvaný dom smrti je v rybách, čiže psychika sa s vami môže pohrávať. Čiže treba sa naučiť
ten kozorok je veľmi vážny, ako silný, konzervatívny. Leu nie, nie až taký vážny. Treba sa naučiť, ako ten leu trošku tak ľahšie žiť. A nevidím tam problém v budúcnosti, absolútny problém s peniazmi. Miláda netušila, že sú jí tam tak přisouzeny, ale opravdu za předpokladu té životní harmonie, že tam bude všecko v souladu. A to není zrovna jednoduché někdy toho dosáhnout. Člověk chce pochopitelně žít a být v harmonii a někdy jsou tam pořád nějaké překážky. Je to právě těžké, lebo Miládke do 47 vládly poměrně náročné planety a i čísla, lebo ještě tomu tělu dokážeme dát jakože dobré, tak dáme tam trochu zeleniny, trochu pít. A nejako, ale ta psychika, hej, ta duša, to, je, to by mohl být problém. Miládka, máte cvičit, aspoň nie nějak veľa, tak aspoň trochu dvakrát do týždňa po hodinke, že vám, vraj vám to pomůže. Dobře, tak já bych řekla spousta informací tedy pro Miladu a držíme palce, ať opravdu žijete v rovnováze a přináší vám to ty penízky nad rovnováhu, protože to by to tak opravdu stoupalo strmě, ano, dá se říct. Ano. No vida, vy se nás ovšem také můžete zeptat na nějakou otázku, záleží na tom, co právě teď momentálně řešíte, co vás nejvíc zajímá, jestli třeba také kariéra, finance, někoho to může zajímat zdraví, někoho nemovitosti, zda je vhodné období třeba na úvěr, tak a nám malem spadl stůl. Já jsem se oprela. Jsem chtěla už jistě nachytat jako všechno. Já si budu dávat pozor. Dobře, no a třeba někoho trápí srdeční záležitosti, lásky, ale třeba i vztahy v rodině, v přátelství, na pracovišti, na to všechno se u nás můžete zeptat. Ale zase tam je vždycky něco, ten předpoklad, že zavoláte, protože jinak jiná cesta sem k nám do živého vysílání nevede, než skrze linku 906 70 90 17, no a za chviličku tady můžete být s námi. Tak my jsme probrali tu sobotu, protože nás čeká víkend a pokud nás sledují někteří diváci pravidelně, a zase faktem je, že o prázdninách přibyla spousta nových diváků, tak my jsme si tady zhruba tak před měsícem povídali o astrologických domech. Ano. No a tuším, že se skončilo někde u devítky, že bychom měli pokračovat desítkou, ale já ti jenom poprosím možná třeba právě pro nové diváky vysvětlit pojmy astrologie, numerologie a pak ty domy pro jistotu. Omlouvám se těm, kteří už to umí perfektně, ale přeci jenom zase nikdo nesleduje. Numerologia je to dátum narodenia a krstné meno. Ale také krstné meno, ako nás volajú. Anička, Anka napríklad volajú Anička. Ale volá, takže potom, jasné? Nebojte. Krásný večer, vítejte. Dobrý den, já jsem se narodila 11.5.1982. A chtěla bych vědět, jestli si můžu vzít hypotéku, jestli to zvládnu. Dobře, a křesní jméno povíte? Ne. Ne, dobře, tak my to respektujeme, jasné, ovšem, jasné. Pochopitelně, když na druhou stranu zase z té numerologie by to bylo vhodné, nevadí, ale záleží na divácích, protože vy si určujete to, co chcete prozradit, ovšem tedy to datum narození, den, měsíc a rok, to potřebujeme nutně, kdo ví i hodinu, to jméno, jak jste tedy oslovováni, ne to, co třeba máte zapsáno v občance nebo v rodném listě, takže 11.5.82 a divačka přemýšlí o hypotéce. Ale. Teda mala, oslavila ste teraz 25 rokov, nemala by ste si absolútne v žiadnom prípade zobrať hypotéku, v žiadnom prípade, ak môžete, ak to dokážete, ak to zvládnete, tak nejakým spôsobom to skúste odložiť. Hypotéku môžete brať najskôr budúci rok, alebo teda po budúcich 3 mesiace pred 27 minou, aby som to teda tu dnešnú odrchala. 3 mesiace pred 27 minou. Vy máte 25 a niečo, čiže to bude ešte pomerne dlho. Áno, je to za dlho. Nemá kde bydlet, tak teda... Ale tento rok, ak môžete, tak urobte to najskôr, aspoň o rok po vašich narodeninách, ale ideálne by bolo 3 mesiace pred 27. Totiž to. Také skúsenosti poviem len moje. Kto si zobral hypotéku, lebo to je na veľa rokov, v dobrom období, pekne, krásne sa mu to podarilo splácať všetko, niektorí sa podarilo do 4 alebo do 10 rokov. Ale toto obdobie je práve veľmi zradné vaše. Je už jeden divák, čo volal, mal také obdobie podobné. Kukám, bíci na tom teda finančne nejsou moc dobře letos. Tak nech si to globalizovať, to bol zrovna taký bík. Áno, aj to bol bík. Takže žiadne pôžičky, žiadne úvery, žiadne leasingy, žiadne hypotéky. Bude sa to problematicky splácať. Bude sa to komplikovať. Už vybavenie tej hypotéky bude problém.
už tam ztratíme veľa síl, hej. Že keď môžem poradiť, neberte si ju. Ak sa to dá len trošku nejak vydržať, tak neberte si tú hypotéku. Najskôr 26, ideálne, ale 3 mesiace pred 27. Takže tady byla odpověď pro tuto divačku jednoznačná, sice ne kladná, ale faktem je, že zase jsme ji třeba mohli ledacos zachránit a v plno věcech jí to může pomoci. Já vím, že problém je v tom, že my keď potřebujeme bývat, tak potřebujeme bývat, hej. A že nás to teda nutí a chceme čím skôr sa ako keby mať tú svoju strechu nad hlavou. A že je nezmyselné platiť pod nájom, lebo to je veľa peňazí. Hlavně ve velkých městech je to ano, obrovská částka, že jo? A víme, že ta deregulace se blíží, tak ale je to úplné. Ale čo sa týka tejto konkrétnej diváčky, keby tam bol partner alebo niekto, ale vy sama za seba, ak môžete, tak to vážne vydržte. A uvidíte, čo sa do toho roka udeje a ako sa to udeje vo vašom živote. Tak zatím jenom pracovat, střádat nějaké ty finance. Potom zase bude ale vyšší částka na tu akontaci a zase to by mohlo pomoci za ty dva roky, dejme tomu, když bude to příznivé období. Já osobně jsem za to, že než platit někde podnájmy a prenájmy, tak radšej si pomaličky splácat svoje. Ale vím na základě veľa zkušeností, že nie je každý čas ten správný. A když potom o to přijít, že jo, vlastně vložit peníze, třeba rok, dva, tři, čtyři, pět splácet a co potom, ono fakt tam je, že ta hypotéka to je někdy 15 let, 20, ale 30 let, teď jsem někdy četla, že už někde mají i na 40 let dokonce. To už si nevím představit. Snad opravdu, myslím, jedna nějaká banka pochopitelně nemůžeme jmenovat a nebudeme. No, vidíte, takže i toto mohou prozradit hvězdy. Sice zápornou věc, ale tím pádem pomoci a varovat před nějakou událostí, která by mohla mít mnohem katastrofálnější důsledky. Takže i od toho je tady Zeptej se osudu a i na takové otázky pochopitelně odpovídáme. Vy se také můžete tázat 906 70 90 17, no za chviličku tady můžete být s námi a s tou vaší otázkou. No a my se vrátíme k těm pojmům, nejprve ta numerologie. Čiže numerologie je to krstné jméno a dátum narodění, to je všetko. Ale krstné jméno Anna, volají ju Hanka, Anka, to u nás Haničko, spíš Anička, no, ano, Andulka taky, Andulka. Že jo. To je důležité, krstné jméno je důležité povedat tak, jako je vyslovované. Teda je to jméno a je to dátum narodenia a astrologia je jméno. Teda nie, jméno tam nemusí být, to je len kvůli oslovovaniu lehkému, hej, a kontaktu, ale dátum narodenia, čas a miesto narodenia, čo najpresnejší čas. Protože mluvila už si tehdy o tom, že každá prakticky minuta tam hraje důležitou absolutně, roli. Každá minuta tam hraje rolu, hej. A jedná se o to první nadechnutí miminka, si ještě pamatuju taky, že to je důležité. A mesto je, keď někdo se narodil někde na dedině alebo doma, ale nejbližší mesto do 100 kilometrů velké. Tam to neurobí skoro žádnou zmenu do těch 100 kilometrů, to je přijatelné. Těch dědin už nebude tolik, už přeci jenom to budou většinou ty porodnice z nějakého minimálně okresního města. Ano, ale starší ročníky ještě se najde, že to tak došlo rychle nějako. No tak i někde jsem nedávno četla, že v jednom autobusu dokonce z Prahy do Plzně stihli porodit miminko. Z Prahy do Plzně, hej, tam by se udal čas nějaký. No tak ale věděli by to přesně, protože tam bylo spousta cestujících a všichni určitě měli hodinky a možná už psali SMSky zážitkové. Kolik kilometrů? Není to tolik. Tak krásný večer, vítejte u nás. Haló, haló. Ano, jsem tady. Vyjete. Tak prozraďte datum narození, nebo jestli chcete... 47. Ano, můžete i jméno křesní, jestli chcete. Marie. Takže Maruška Marie, ano. Ano. A otázka? No, měla bych takovej dotaz, co se týče ohledně zdraví a mého, jestli bych, prosím. My jsme nic neříkali, posloucháme pečlivě. A jestli bych měla nějaký, jako šanci na nějakého partnera do budoucna. Dobře, dobře, Maruško, děkujeme. Všecko máme zapsáno, takže teď už v klidu jenom poslouchejte. Jenom lehká rekapitulace 25.1.1947. Marie Maruška u nás se hodně také říká. A zdraví a výhledově nějaký partner do budoucna. Dobre, vy ste sa narodila v znamení vodnára, lebo tu nemáme čas narodenia, takže nevieme povedať ascendent. A momentálne ste oslavila ste 60-ku, máte tzv. Že karmický rok, taký prelomový. Nevylučovala by som, že v tomto roku stretnete človeka, ktorého
tomto roku stretnete človeka a v 63. roku vašom pochopíte, že s tým človekom chcem žiť. Takže čo sa týka partnerstva, partnera tu veru máte. A čo sa týka zdravia, to zdravie sa mi vidí ako celkom priateľné. Máte tu taký ako tuhý koreň, dlhý život, alebo vaše predkovia sú dlhovekí. Pripadajte mi taká hodne dobrácka. Neviem, či by toto nebolo trošku treba prehodnotiť. Nevychádzať len v ústrety vy, ale aj aby vychádzali v ústrety vám. A pozrieme si ešte do numerológie, skúsim vám povedať vek toho partnera. Mm-hmm. Čiže 25.1.1900... 47. 47. A dáme si vás na 12. hodinu, lebo ste nepovedala dátum narodenia. Manžel vekovo, že nemá partner. Nemal by byť vekovo od vás starý, alebo nemal by byť oveľa starší, ako ste vy. Ťahal by vás takzvané smerom dolu, lebo vy ste vodnárka a pravá vodnárka, taká veselá kopa. Potrebujete niekoho reského k sebe. Čiže je to partner buď vám vekovo primeraný, alebo dokonca o nejaký chlopok, o nejak máličko ako mladší. Ale jednoznačne, čo sa týka partnerstva alebo partnerstiev, tak to tu máte. Mm. A potom, Maruška, že vraj mala by ste písať. Máte tu krásny úkaz, volá sa to tzv. Vzdušný trigón. Čiže rada debatujete, filozofujete, čítate, mohla by ste písať. Také zvláštne to tu je. Zdravie nič neukazuje, že by tu bolo niečo vážne, i keď dala som si vás len niečo na niečo, sa môžem pozrieť, lebo vás mám na 12. hodinu. Zdravie horoskop neupozorňuje na nič, ani numerológia. Nie, nebojím sa o vás, čo zdravie vôbec. No, tak dá dúfam, sa mi to pekne v pohode. Že sme Marušku třeba i uklidnili, co se týká tohoto. Čekám na kameru. Už mohla pokračovat, tak výborně. No a ten vztah my vám pochopitelně přejeme, určitě. A pro ostatní diváky jsme vstoupili do druhé poloviny našeho dnešního Zeptej se osudu s naším hostem ze Slovenska, astroložkou, numeroložkou Valikou. A věřte, že i jí se můžete ptát rozhodně na cokoliv, ale potřebujeme rozhodně znát datum narození, den, měsíc, rok, kdo ví i čas, v kolik ano. hodin se narodím, tak za to budeme rádi. Určitě pokud nám uvedete, kdo chce i křestní jméno nebo místo, kde se narodil, a můžete se ptát třeba i na někoho vám blízkého. Pokud by to byl vztah, tak radši obě dvě data narození, ano. tak to by bylo určitě co nejlepší. Rozprávali jsme o astrologii, numerologii. Teraz to byl taký případ, že Maruška mi nedala čas narodenia, hej? Hmm. A keďže ja som si to chcela nejako potvrdiť, tedy to astrologovia robia tak, že zadáme si dátum narodenia, zadáme si nejaký stred, keď to sú Čechy, hej, tak nejaké stred mesta, a dáme si ho na 12 hodinu dennú. Áno, poledne. Čiže vtedy sa nám ukáže veľa, veľa vecí, ale neukážu sa nám napríklad tie domy, o ktorých sme rozprávali a budeme rozprávať. Neviem to zadefinovať, že tak toto sa stane v tejto oblasti, hej, ale ukázal sa aj tam napríklad krásny vzdušný trigón. Alebo to je to spisovanie, spisovateľstvo, písanie, pozeranie, televízie, čiže nápady, slohové. Kreativita, tvořivosť nejaká. A radi filozofujú tí ľudia, sadnú si a špekulujú o tom a ohentom. Pokud mají s kým, ovšem, tak je to také dôležité. Nájde si, lebo to je vodnárka. Ale aj ukázalo sa nám napríklad, ako starý bude, alebo ako starý, alebo mladý bude partner. Mm-hmm. Ale neviem ísť do hĺbky už, hej. Já si říkám, kdyby to ještě tu fotku mělo vytisknout, tak bychom to měli jednoduché, viď? No tak třeba. To by byla sranda, hej. Tak to by bylo neskutečné. Ako doma presný čas narodenia, on ukáže aj toho budúceho partnera, či bude naozaj maličký, alebo či bude vysokánsky. Takhle do detailu, opravdu. On nepovie napríklad, ukáže nám, že manžel znamení strelca, hej, ukáže nám. Nemusí to byť strelec, ale mal by to byť človek vysoký. Strelci sú takí ako statní, sú to takí dobre stávaní ľudia. Zaměřujeme sa na volajícího. Krásny večer, vítejte u nás. Dobrý večer. Dobrý večer. Posloucháme, tak skúste i stišiť televizi a povídejte. Nejprve datum. No, já jsem taky Maruška. Dobře. Jsem narozená 19.12.47. Manžel je 3.7.51 a zajímalo by mě tak celkově všechno, co nás čeká. Ve vztahu, jak bude pokračovat. Máme tři děti, pokud by šlo i o nich, bylo by to perfektní.
pokud se tam něco do detailu nám ukáže, rádi prozradíme. Takže Maruška 19.12.47 a její manžel 3.7.1951, mají spolu 3 děti a ptají se vůbec na vztah do budoucna. Pak Marušku to zajímá, což dobré. Určitě je dobře. Takže manžela máme narozeného znamení raka. Na raka má také poměrně silné jako čísla, lebo třetího symbolizuje, že kamarádstvo alebo planetu Mars, životné číslo 8. Je možné, alebo je silný predpoklad, že tento člověk si vie zarobiť. Je to liečiteľ, veľmi jako vnútorně citovo dobrák alebo nápomocný člověk, pomáhající a strelkyňu. Strelkyňa a rak a obidvaja poměrně. Strelkyňa 19. i vaše kľúčové slovo, Maruška, je, že spoluúčasť a nezávislosť. Mala by ste byť pravdepodobne hlavou rodinou vy, ale neviem, či vám to manžel ako keby, skôr tu ide o kompromisy. Teraz si pozrieme, kde sa nachádzate. Vy, Maruška, budete mať teraz, budete oslovať 60. Ste už od 56. sedminy v takom ako v takej nějaké rodinné pohodě, jako keby ty největší stresy prestaly, jako keby jste do té 56 mala nějaké starosti a možno aj s dětmi, alebo vážné, veľa roboty, starosti a nevím čo. Od 57, 8 už je to také dobré, že po zvyšok života vám vládne Venuša, či je to taká rodinná planéta. A manžel, a potom vás porovnám, manžel, ten bol tiež pomerne do takej 55-ky, to bolo do minulého roka, takom 54-ky, 55-ky, no minulého, predminulého roka, taký, myslím, že ste mali nejaké tie starosti, že boli tam komplikácie, ale nie tak ani možno, že od vás dvoch, ale od tej vašej rodinke. Od 56-ky, teraz 3.7. mal narodeniny, fajn, vládne mu Jupiter, je to planéta šťastia, a dodávam, je to aj signifikátor peňazí. Čiže ja to vidím celkom pohodovo. A čo sa týka detí, keď ich tam zakomponujeme, nezdá sa mi, že by tam bol problém. A pekne, krásne, keď vás Maruška niečo bolí, tak toho vášho raka presvedčte. Nech vám pekne priloží ruky, lebo je to liečiteľ. A on sa zbaví svojej energie prebytočnej a vám ju dá. Alebo svojim deťom. Alebo takým, že pokrvným príbuzným. No, my vám přejeme, aby vztah pokračoval, tak to fajn. No a aby i rodina fungovala pospolu. Takže jasné, to bylo, a i bude fungovat. Což je dobře, tak to určitě přejeme Marušce. Tak máme něco kolem 3:15. Já si myslím, že to není taková hrůza, protože nás čeká víkend, takže věřím, že většina, pochopitelně ne všichni, si mohou přispat a nevadí, že ponocují s námi o tomto večeru. A co jen tak ponocovat a poslouchat, můžete se u nás zeptat na jakoukoliv otázku, co vás zajímá, co vás trápí a co byste se chtěli dozvědět, buď o sobě, o někom blízkém, o perspektivě třeba vztahu vaší práce. Záleží na vás, jaké to téma si zvolíte, ale připomínám, mělo by to být jedno téma, jedna oblast, protože nemáme tolik prostoru to rozebírat. Ono by se dalo o jednom člověku mluvit celou hodinu, to je pravda. Ale keď je jeden dátum narodenia, že dostaneme jeden dátum narodenia a nie dva dátumy, tak môžete sa spýtať aj na viac témat, lebo ja to tam jednoducho nevadí vidím, to ale už keď si musím zadávať jedného aj druhého, tak je to dosť, aby som stíhala. No, radši budeme hlídat to jedno a ty stejně prozradíš, když tam bude něco důležitého. Jo, obavu, aby za chviličku tam nebylo pět otázek, víš? Tak, aha. Hned další volající, já jsem taky ten kontrolor. Já to aj tak, co má tak jako keby dobře. Uputá. Určitě to sdělíš, to je nám úplně jasné. 906 70 90 17, to je číslo naší magické linky, volat můžete kdykoliv počas ještě zbytku našeho vysílání, ale zase bych to nenechávala tak úplně na závěr. Někdo vás pak předběhne, vy toho třeba budete litovat, protože se nedozvíte odpověď na tu vaši otázku. Tréma, stud, obavy, to tady u nás není na místě, to už mnozí diváci určitě vědí a my se na vás pochopitelně s Valikou moc těšíme i na tu vaši otázku. V klidu si připravte datum narození, tu vaši otázku a za chviličku tady buďte s námi. 906 70 90 17, a co je důležité, stišit televizi, abychom opravdu slyšeli všechna čísla, údaje z vašeho data narození, protože to by nám to udělalo pěknou paseku, kdyby jsme něco popletli nebo špatně slyšeli právě. To by vyšlo úplně něco jiné pro cudzího člověka. No, a to by bylo škoda, když už tady u nás budete, tak ať to opravdu sedí úplně perfektně. Tak ještě něco k té astrologii. Ty jsi mluvila, jak je důležité ten časový údaj určitě. Ano, ano. Ak ho nemáme, hovorím, dáme si to na 12. hodinu dennu a víme velmi
veľa vecí. Mm-hmm. Sú tam také takzvané pomalé planéty a tie sa skoro vôbec nepohnú, len neviem zadefinovať, či sa toto niečo napríklad nepríjemné udeje v práci, v zdraví, v manželstve, neviem už to zadefinovať, ale tá skúsenosť, tá numerová astrologia, to prelnutie už predsa len... Dokáže něco. Už si to viem, ako približne ja ako keby sama vyformulovať. To sú asi roky praxe spíš možná. Asi je to o tej praxi, áno. Nebo to je také intuici. Takže astrologie, to sú také, víme, znamení zvěrokruhu. To spadá do této oblasti. A třeba z numerologie to víme i od jiných hostů. Tam se dá vypočítat životní číslo, psychické číslo a spousta takových těch údajů z těch čísel. Ano. Numerologická mřížka. Vlastně astrologie a numerologie je úplně to isté. To je to isté, len numerológia je ako keby zľahčená alebo zjednodušená astrologia. Áno, výborne. Dalšího diváka, divačku, krásny večer. Dobrý večer. Tak vítejte u nás a posloucháme datum. Vám taky. Dobrý večer. Takže nejprve datum poprosím. 29.3.1974. Dobře. A vaše otázka bude jaká? To finance a láska. Dobře, tak děkujeme. A lásku máte či nemáte? Máte vztah? Tak asi už se nedozvíme, nebo dozvíme? Asi ne. Tak dobré. Možná uvedeme pro diváky, kteří se ptají vyloženě na lásku, na tento pojem, tak je dobré uvést mám vztah, nebo hledám vztah, nebo nemám vztah. I vyloženě jenom tento údaj, aby se svěděla přesně na co zaměřit. 29.3.1974, finance a láska. Pokud chcete, uvádějte i tak křestní jména, zase to jenom plus pro vás, ale nenutíme pochopitelně nikoho z našich diváků. A volat můžete právě teď 906 70 90 17. Takže narodila jste se v znamení Barana, vaše vládnoucí planeta je Mars. Mars priraďujeme k číslu 3 a je to teda, Mars je akčná planeta, ale aj tu trojku máte veľmi ako mohutne zastúpenú, či baran, ohnivý. Či dá sa predpokladať, že vy ste taká naozaj toho takého silnejšieho naturelu. 29. ukazuje troška, že nevyváženosť a zároveň družnosť jej, čiže niekedy možno neviete, čo chcete a tak, ale ste taká kamarádska, veľmi silné životné číslo 8. To sú zase o tých peniazoch, hej. Pýtajte sa, v prvom rade pozrieme na ten vzťah. Vzťah tu máte vo vašej 34-ke, to je 2008 rok, niečo po narodeninách, zhruba medzi 34-kou a 35-kou. Jasne, že ho mu tu máte. Každý, kto je 29. narodený a má takzvané, vystihuje takzvané kľúčové slovo družnosť, on nevie žiť sám. Každý, kto má na začiatku dňa narodenia dvojku, je duálny. Keď niekto dokáže žiť sám, tak snáď ešte, to sú tzv. Čo majú jednotku na začiatku, ale dvojkový v žiadnom prípade nie. A z tej 29-ky, z toho máme 11-ku a z toho zase len dvojku. Čiže každopádne... Párový tvor, dalo by sa to tak preložiť. Určite, áno. I tak sme sa narodili ako na tento svet, ako aby sme nežili sami, ale s niekým, hej. No, tak taky, jak by sa ten svet, že ho rozmnožoval. No, hej, ale napríklad tí je prvého, alebo takí tí, co sú oveľa samostatnejší ľudia, ale dvojkoví ľudia sú veľmi citliví a intuitívni, že vzťah tu je a ešte sa pýtala... A co trojkoví, tak ja viem, to je až potom. Trojkoví sú všestranní, dokážu aj. Oni majú hlavne podrezaný jazyk veľmi sú ako tak výrečný, výpravný. Dobře, tak už divačka. A o korunkách ešte tam bola reč, že či finance, to, či ako to bude s financiami. Ak žiadna zmena nebola doteraz, tak máte ešte šancu tie zmeny robiť zhruba tak do decembra. Keď chcete, keď vás práca nebaví, máte ideálny rok na to, aby ste robotu zmenila. Alebo niečo nové začala. Alebo začala podnikať. Čokoľvek. Hej? Čiže máte tu možnosť zarábať si financie. Ak tie korunky nemáte, omlúvam sa za to, čo teraz poviem, ale je to naozaj len vaša vina. Lebo máte tu všetky možnosti a všetky predpoklady ich mať. Jediné je tu, a to je strach. Alebo tá 29-ka, nevyváženosť, alebo bojácnosť, človek nevie. Myslíš strach zmeniť zamestnání, nebo začít podnikať? Z čohokoľvek, áno, z čohokoľvek. A barán pravý, ten sa predsa nebojí, vy sa vnútri nebojíte, že keď chcete peniaze, môžete ich mať koľko len chcete, urobte zmenu a čo najrýchlejšie, najneskôršie do Vianoc. A vôbec sa nebojte.
že my držíme palce, abyste se odhodlala, pokud už to nemáte v plánu, a zvládla to, no ať ty finance přibývají, ať vy jich máte tolik, co potřebujete, to zní tak, že jo, člověk to nemusí mít úplně až tolik, třeba co by s něma dělal, by je nestihl ani utratit, že jo, potom nakonec. A že vraj jste fešanda, pěkná a moudrá. To se hezky poslouchá, si myslím, divačce. Máme možnost si to overit. No, počkej, ty myslíš, že by to tak být nemuselo? Tak já jsem o tom přesvědčena, určitě. Uh-huh. Takže mějte se hezky, no a opravdu odhodlání na ty změny, to určitě je zapotřebí. Nám se blíží 3. hodina raní, už nemáme tolik času, poslední třetina našeho dnešního Zeptej se osudu. Vy jste se ještě nezeptali, no mohla by to být vaše škoda, takhle tu příležitost, já nevím, upustit a říci, že to necháte na jindy, nebo ještě za pár minut. Já bych s tím moc neváhala, určitě zavolala minimálně, mobil někde po ruce máte, pevná linka třeba někomu je sympatičtější, ovladač do ruky, to je důležité, stišit televizi a připravit si křestní jméno, kdo chce tedy, datum narození, den, měsíc, rok, kdo ví i hodinu, to bude úžasné místo, no a vybrat si tu jednu otázku, tu jednu oblast, na co se u nás chcete zeptat. No a pak už jenom volejte magickou linku 906 70 90 17, tady náš host, dneska vlastně poprvé, zase jako v tomto čase, myslím tedy, na dalších 10 dní, ať potěším diváky také nějakou dobrou zprávou. Je tady slovenská astroložka, numeroložka Valika, ptát se jí opravdu můžete na cokoliv. No a já se zeptám na ty astrologické domy. Tehdy jsem říkala, že jsou to takové domečky, že jo? Domečky. Aby si to diváci, já to i vidím, že jo? Tady krásně na monitoru ten kruh a to všecko, ty planety, jak tam jsou, ta znamení zvěrokruhu, tak se snažím divákům to připodobnit, že jsou to takové domečky pro ty planety. Tak jako, ano, tak. V těch domčekoch, ano, bývají planety. No. Ano, dá se to tak povedat, no. Hej? My jsme minule preberali, keby som si to ja pamätala, myslím, že jsme došli po 8. dom, to vím určitě. To je taky ten, že dom smrti. Tak napojíme na devítku, dobře. Takže dáme 9., lebo nejsem si jistá, že či se o něm rozprávalo. 9. dom je v symbolike strelca a hovorí nám, alebo ja keď pozerám do horoskopu a vidím tam 9. dom, tak vidím tam takzvanú duchovnú vyspelosť človeka, náboženstvo človeka alebo zrodenca. Vidím tam takzvané ďaleké cesty. 3. dom nám ukazuje takzvané krátke cesty do okolia. A výjazdy. Áno, ale napríklad aj Bratislava, Praha, hej, aj to sú krát, to sa ešte stále ráta krátke cesty. Po tej dálnici v pohode zvládnu. Ale ten 9. dom nám ukazuje ďaleké cesty. A podľa zvieratníka, ktorý tam je, je tam chladné nejaké znamenie, napríklad kozorožec, hej, to je zimné znamenie, tak sa dá predpokladať, že človek sa bude nachádzať v krajine chladnejšej, ale aspoň do Norska třeba minimálne. No, alebo v rybách, exotickej krajine a tak ďalej, ale pekne sa dá odčítať, že či vôbec, či sa nebojí, či tú cudzinu tam má. A ak sa bojí, že čoho sa bojí, hej, a keď zistíme, že čoho sa bojí a povieme to nahlas, lebo niekto túži ísť napríklad, ja neviem, do Austrálie za klokanem. Do Austrálie, alebo ja sa bojím napríklad Malajzie, hej, alebo niekto sa môže bať Turecka, nevie prečo, nevie za čo, tak sa dá zistiť, že prečo, ako to je tam. A vôbec, ukazuje sa tu pekne, napríklad, kto bude mať domovinu v cudzine, tam vidím vnúčatka napríklad, pozerám sa z rodinca a vidím tam vnúčatka našich vlastne detí. Hej? A niekedy ma to tak zarazí. To by mňa zajímalo, že třeba Evropa sa sjednocuje, že jo? A že třeba za nejakých 10-20 let, třeba teď už víme, že příští rok ty hranice, že právě teď došlo k takovým dohodám úžasným, že už příští rok by se to mělo projevit, že už ani tu občanku nebudeme muset do některých států vytahovat. Jak s tím počítá třeba právě ta astrologie? Ty tam vidíš, třeba dneska je to ještě úplně cizí stát, ale za 10 let už vlastně to může být jednotná Evropa. Ale astrologia na to pozerá tak, že 3. dom jsou krátké cesty. Malo by to být v rámci mojej domoviny, hej? Ale zase Češi a Slováci boli pridlho spolu na to, aby to nebola ako keby ich spoločná domovina. Dobře, někdo nám zavolal. Hezký večer, vítejte. Haló, haló. Haló. Ano, jste ve vysílání, zdravíme vás a posloucháme. Tak jsem narozena 18.1.49, jmenuji se Hana a asi přibližný čas narození 17.50. Dobře, a otázka Hani? A chtěla bych se zeptat,
na zdraví, protože se mně zdá, že mě teď známí nějak ubírají energii, jestli na tomhle světě ještě chvilku budu a jestli mě náhodou nečeká stěhování. Dobře. Děkujeme za všechny údaje, máme jich hodně, a což je dobře. Měli jsme už 18.1. Měli jsme ročník 60, to byla Milada. Tak, 18.1.49, Hana z H. Já nevím, jestli vy vůbec na Slovensku máte tohle křestní jméno, že jo? Máme. Taky? Tak, 17. Abo voláme tak Aničky. No, ale to je u nás už úplně jiné jméno právě. O ano? To, no, aha. U nás je Anna a Hana, jsou úplně dvě jiné jména. Aha. Tak, 17.50. Dobré, mám. Tak a zdraví, ubývají energie, asi náhodou jí nečeká stěhování, Haničku. Dobre, takže Hanička, Kozoroška, taktiež Kozoroška, ktorá už je taká vodnárska, takže žiadne ubývanie energie, Hanička, keďže ste už vodnár. A takisto, keďže ste 17.50, vychádza vám ascendent v levovi. Žiadne ubudanie energie, tu nemáte čo si dovolovať, ale pekne máte byť nabitá energiou. Vy tu máte, vám sa tu ukazuje, prečo sa vám to dá, lebo od vašej približne 50-ky niečo sa vo vašom živote začalo diať. Neviem, Hanka, ako ste bola v manželstve, lebo hovorí sa o tu o rodine. A hovorí sa o tej rodine až zhruba do 56-ky. Z toho 55-ka, to bol 2004. rok, dostala ste tak dosť za vyučenou alebo za brať, hej. Čiže vlečo sa tam pomerne dlhý čas, keď ste bola životom alebo v rodine taká nejaká skúšaná. Teraz oslavila ste tomto roku 58-ku. Ste v novom období, vládne vám planeta Slnko. Možno ste na dôchodku, možno nie ste, ale teda dominuje tu rodina ako taká a deti a známi a susedia a všetko také milé, ale mala by ste ešte každopádne pracovať a Hanička, mala by ste určite cvičiť. Máte strašne veľa myšlienok v hlave. Ukazuje sa tu, že zle spávate, že rozmýšľate nad niečím, hej. Áno, je tu, že ste sa v živote rozdávala. Tak dobre, tak teda zastavte to rozdávanie. Teraz si povedzte, že teraz som na prvom mieste ja, a potom sú tí ostatní. Tak to sa môže, lebo vy zdravá máte byť. Tam ja problém nevidím, hej. Ale tá energia je vyčerpateľná. Každý si ju dokáže vyčerpať. A vy ste nemala posledných pár rokov vynikajúcich, takže vás to vyčerpalo. Čiže áno, potrebujete si ako keby oddychnúť od ľudí tak v kruhu rodinky, takej blízkej. Tak s nima na dovolenou by nemohla, nebo na chatu aspoň. Ale v kruhu takej maličkej rodiny, to tu už je. A Anička, cvičiť máte. Takže tam vyčistit tu hlavu při tom cvičení. Takže držíme palce a jinak by tam tím pádem problémy zdravotní být neměly. Milí diváci, my spějeme rozhodně k závěru našeho dnešního Zeptej se osudu. Finišujeme, ale vy u toho stále ještě pořád můžete být tady s námi ve studiu, tedy na telefonu, za předpokladu, že nám zavoláte na číslo naší magické linky 906 70 90 17. Máte to na obrazovkách, já to připomínám, a stále máte šanci to ještě zvládnout. Přehoupli jsme se něco přes tu třetí hodinu raní a vítáme všechny ranní ptáčata, noční ptáky, kteří se chtějí ještě zeptat. Pokud už jste vydrželi a sledovali třeba celý pořad, tak už by to byla docela škoda nevyužité možnosti, příležitosti a šance zeptat se Valiky, zeptat se hvězd, čísel. Záleží jenom na vás, jaká je ta vaše stěžejní otázka konkrétní. Přidejte datum narození, no a buďte tady s námi a třeba pak budete až do rána slavit ještě celou sobotu a neděli, protože se dozvíte nějakou úžasnou informaci. Když se nezeptáte, tak se nedozvíte bohužel nic a pak já si myslím, že by vás to potom, až tady nebudeme, mohlo mrzet. Já bych se například hanbila telefonovat. Ale já proto si cením a vážím diváků, protože není to jednoduché, ale oni jsou úžasní, šikovní a vidíš to, jak to zvládají, ale zase oni za to získají. Tobě se to říká, ty si můžeš rozložit dle čísel všecko, udělat si to zanalyzovat a nemáš tu potřebu, když je divák v nouzi a potřebuje poradit a třeba se nechce spolehnout nebo ani nemůže na své okolí, nikoho nemá po ruce, anebo je tam i nedůvěra, takhle objektivně se zase může zeptat někoho, který bez problémů
problémů, bez nějaké, já nevím, že by mu chtěl uškodit, může mu opravdu adekvátně odpovědět. Troška je problém i v tom, že já velmi těžko radím lidem, kterých mám rada, alebo mám tendenciu im ako keby prilepšiť, alebo tak ako nechcem vidieť to, čo tam je to rizikové, hej, tak to tak mekšie hovorím. Čiže možno, že áno, v tomto máš pravdu, že chceme to počuť taký tak od cudzieho človeka, čo nás nikdy nevidel. No, pretože víš, že je to objektívne jasne a že opravdu ho nic neovlivňuje hlavne. Asi, hej. Možná i to, že ho práve nevidí a nemôže tak už typovať, čím by mohlo byť, jaké povolání. Opravdu je to přesně podle těch hvězd, podle vašeho data narození, takže nebojte se nám ho prozradit, protože se můžete dozvědět spoustu věcí. A co vy uděláte, to stejně, to rozhodnutí je vždycky jenom na vás. To bych řekla, je na tomto úžasné, že divák se stejně může zachovat, jak chce. 906 70 90 17. No já se ještě trošku zeptám ten na tu astrologii a ty domy, jak vlastně ta astrologie počítá s tím, já nevím, rozložením toho světa, takže ty už si trošku řekla vzdálenosti. Ano, vzdálenosti. Třetí dom, krátké cesty, takzvaný devátý dom, dlhé, hej, naozaj dlhé, do za more, alebo, a nevím, jsem si teď říkala, co udělá si ta astrologie pak s tím globálním oteplováním. Teď krásně ten sever se dal ještě tak nějak poznat, ale to, co dělá počasí, to je neskutečné. Je to neskutečné, ale co se týká toho globálního oteplování, tak ještě to neurobí. My se toho, Peťka, předpokládám, nedožijeme nějakých velkých změn. Ale tak já už se dívám do budoucna, víš, že právě tak přemýšlím o té vědě, o té disciplíně, že vlastně jak se ten svět a příroda všecko mění. Každopádně by se to malo jako keby ukázat. Lebo teraz napríklad v tomto období máme v roku 2007, 7. mesiac, Urán prechádza cez znamenie rýb. Vážne, keď on vôjde do znamenia barana, Urán, Urán je akčná planéta, rozvíjajúca sa. Ona keď prechádzala cez vodnára, cez takzvanú svoju domovskú, domovský zverokruh, vznikli satelity, mobily, televízie a technika, ktorá nemám šancu. Hej. A teraz to je samozrejme. Čiže teraz prechádza tento Urán, čo prináša, on prináša nové. Prechádza cez ryby a on... Sú to revoluční zmieny vyloženie tedy. A teraz to boli, ale teraz tieto ryby sú citlivé a Urán v znamení rýb, on tam nie je ani, že vraj ani nejak poškodený nič, tak prináša ľuďom také, že zamýšľania sa napríklad nad týmto globálnym oteplovaním. Niekto nám zavolal, což ano. Je dobře, máme radosť a posloucháme. Hezký večer, pěkné ráno možná, ale mám pocit, že divákovi to tam vypadlo. Možná měl radost, nešikovně něco, tak počkáme na někoho, kdo teď bude opravdu rychlý a šikovný. 906 70 90 17, využijte toho rychle. No tak někdo opravdu byl pohotový. Tak Václava. Výborně. 13. ledna 1956. Uh-huh. A otázka? A já mám partnera. A ten je 27. července 1951. A... Já jsem se narodila v brzkých ranních hodinách, myslím, že do 6. hodiny. Tak si dáme 6. hodinu, ano. No, partneru včas neznám. A samozřejmě by mě teda v tomto případě zajímal náš vývoj partnerského vztahu. A vývoj financí. Dobře, dobře, děkujeme. Říkají vám Wendy, nebo jak vám říkají? Václava, to je krásné jméno. Tak teď nevíme, jaký oslovují, možná i Václavo někteří. Takže 13.1.56, 6 ráno jsme dali, a 27.7, to je červenec 1951, vztah a finance. Ano. Takže tu máme partnera leva a vy jste kozoroška. Jsou to takzvané náprotivné znamenia. Vy ste narodená 13., že kľúčové slovo vaše takzvané zraniteľnosť, mala by ste sa udržiavať v rovnováhe. Financie tu máte do budúcnosti ako celkom dobré, slušné, ale mali by ste sa živiť ako keby, ale patrí to a na obi dvoch takzvanými, že ľudskými povolaniami, tak nejako pomáhať si. A čo sa týka vzťahu, on teraz momentálne môže mať od 56 maličku krízu, ak toto zvládnete, on, lebo je nespokojný. A vy, Václavka, vy momentálne nejak, vy ho pekne podržíte, nevidím tam problém, ani čo sa partnerstva týka. Nie je tu rozvod, nie je tu rozluka,
Jasné. Kozorog je úplně jiný jako Lev, hej? Obidva jsou ale v té svojej podstatě dominantní. Čiže je tu taky malý trošku souboj osobností. Přídav je oblačno, ale perspektiva vztahu tam je finanční taktéž. Finančná a také štěstí tu vidím. Tak to bych řekla, to je k nezaplacení. Financiami, hej. Co se týká štěstíčka. Takže my vám ho ale také přejeme a vysíláme a posíláme Václavo pro vás i pro celou vaši rodinu, pro váš manželský vztah. To byla poslední naše dnešní volající, Valiko, je tomu tak, protože nám nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Loučí se tedy Petra Zajíčková, moc děkuji, že nám o astrologii, numerologii ještě divákům se věnovala tedy Valika, která tady bude se mnou i zítra, budeme začínat ve 2:10 a přejeme vám tedy krásnou, klidnou, tropickou sobotu, tomu asi neutečeme. Takže ať se vám něco hezkého zdá a budeme se na vás moc těšit. Dobrou noc. Dovidíně, dobrou noc. Zítra tedy naschledanou, hezký den.